z grafické tvorby. Tak se jmenuje souhrnná výstava děl tří regionálních autorů, kterou nově nabízí muzeum ve Frenštátě. Otevřena byla kvůli koronavirovým opatřením bez vernisáže. My jsme vybrali takové umělce, kteří vlastně pocházejí odsud a zobrazují beskydskou krajinu. A to jak pro návštěvníky místní, tak zejména pro turisty, kteří přicházejí teď v sezónu do muzea. Jan Henčárek, ten je tady ve Frenštátě velmi známý. On se sice narodil ve Fričovicích, ale celou dobu vlastně žil ve Frenštátě a tvořil ve Frenštátě, nebo měl ateliér teda na Bečvách. Potom je to Leopold Parma, ten je méně známý, byl to učitel, který vlastně byl sám autodidakt, nicméně velmi se proslavil svými dřevořezy a dřevority, takže ty tady také uvidíte na výstavě. K vidění jsou i práce Jiřího Drozda, rodáka z nedalekých Bordovic. Také kromě Prahy žil zejména ve Frenštátě, a to v poslední době svého života. Nicméně vytvořil pro Frenštát řadu takových významných věcí, například ta velká freska tady na obchodním domě Kyčera, tak to je právě dílo Jiřího Drozda, ale tvořil litografie, malby a akvarely. Díla tří autorů vystavená v přízemí Frenštátského muzea spojují především náměty beskydské krajiny a života v ní. Všichni ti autoři tvořili vlastně v 20. století, je to druhá polovina 20. století, a všechny ty díla, která zde vidíte, jsou ze sbírek muzea ve Frenštátě, Muzea Novojčínska. Výstava nazvaná z grafické tvorby bude otevřena až do 25. října.